Král času. Žili jednou v malé dědině dva vlastní bratři. Starší z nich byl velký boháč, ale přitom zlý a bezbožný. Mladšímu nebylo na statečnost páru v celé dědině. Ale byl přitom tak chudý, že neměl mnohdy kráte ani sám, ani rodina, co do úst dáti. Jeden kráte, když nemohl již hladem vytržeti, šel k svému bohatému bratrovi prosit ho o kousek chleba. Ale se špatnou se potázal. Ty taký a taký, obořil se naň bratre. Ještě, aby som takého oplana choval. I ukázal na dveře a ven ho vystrčil. Když ho tak nemilosrdně odbil, šel něborák a nevěděl, kam se obrátit. Lačen byl, sotva že nohy vlekl, a nemaje ani dostatečného oděvu, zimou se třásl. Boje se domů jíti, šel do hory, do lesa. Našel tam pod hruškou napadalé plánky, a jakkoliv byly tak kyselé, že mu od nich zuby trpkly, byl rád, že je našel. Než pokrm ten nezahřál mu žaludku, zima jim třásla a ostrý vítr dul po hoře. Ach, kamže sa já teraz podějem, hriešný člověk? Říkal si, doma niet chleba ani ohňa a brat ma vyhnal. I tu mu napadlo, že slýchal na skleněném vrchu, že navěky oheň hoří. Pojdem tam, pomyslel si ubožák, a zda sa mi dajú zohriat. Keď už nič inčeho člověk nemá, šel tedy. Zdaleka viděl, už na skleněném vrchu velkou vatru hořet. A okolo vatry 12 mužů. Jak ty muže spatřil? Strpnul nevěda, co o nich jsou děti. Čo se máš báť? Pomyslel si, aj tam pán Boh s tebou. Stoupal přímo k ohni. Přišel k ohni, zastal, poklonil se a pozdraviv jich prosil. Dobrý ľudia, smilujte se nado mnou. Som člověk chudobný. Nik sa o mňa neobože, neobozre, ani ohňa nemám. Dovolte sa mi pri tom vašom ohni zohriať. Všichni se po něm ohlídli a jeden z nich pravil vážným hlasem. Synok, sadni mezi nás a zohrej sa od daktorého z nás. Sedl mezi ně, ohříval se o ně a že všichni mlčeli, bál se i on promluviti. Ale pozoroval, že si pořadě místa přeměňují. Tak obešli oheň dokola a když se zase každý na tom místě odstl, kde byli seděli, když nebožák k ohni přišel, tu se zdvihl zprostřed vatry stařec s šedivou bradou a hlavou plešivou a takto k chudobnému promluvil. Člověče, netrať tu takto život, ale choď domů, usiluj se a statočně spravuj. Naber si z tohoto uhlia, veď ho bez toho všetko strovíme. Po těch slovech stařec zmizel. Těch 12 povstalo, nasypali chudobnému do měchu uhlí, zdvihli na plece a kázali mu, aby pospíchal domů. Poděkoval se jim pěkně, ale vrtalo mu to v hlavě, zda to uhlí měch nepropálí a kterak je domů donese, když než necítil pálení a tak lehkým se mu to břemeno zdálo, jako by samý páper nesl. Těšil se, že budou mít alespoň v chýši teplo, když nic jiného. Sotva domů přišel, vysypal měch na krb, ale div divoucí, z každého uhlíčku, z každé jiskřičky, stal se zlatý peníz. I nevěděl chudobný, co má radosti dělat. Ani svým očím nevěřil, že tato hromada peněz jemu náleží. I děkoval v duchu o něm dobrým lidem, kteří ho zbavili vší bídy. Už tedy měl peněz dost, až mnoho, že jim ani světu nevěděl. I chtěl si je přece přeměřiti, aby věděl, mnoho li jich má. Poslal ženu, aby mu šla k bratrovi měřici vypůjčit. I rozesmál se bratr, řka, cože trhan bude v něj merať? V něj merať?
Žena pravila, že jim byl soused trochu žita dlužen, které jim oplatil, že si je chtí přeměřiti. Bratr tomu nevěřil a aby se přesvědčil, co budou měřiti, namazal měřici na dně smolou. Pak ji teprve bratrovi půjčil. Mladší bratr přeměřil peníze a bylo jich mnoho. Když byl hotov, šel sám bratrovi měřici odvést. Nevšimnul si ani, že se na smole jeden peníz přilepil. Jak to starší bratr viděl, hned myslil, že je bratr zbojník. I hned se s velkým křikem do něho pustil, nadával mu a hrozil, jestliže mu nepoví, odkud má tolik zlatých peněz, že ho obžaluje ze zbojnictva. Co si měl nebožák počíti? Nechtěl se přece s bratrem znepřátelit, tedy mu všecko raději vyrozprávil, jak a co se mu na skleněném vrchu stalo. Starší bratr měl bohatství dost, ale přece mladší mu toho štěstí záviděl. Když si mladší krásného statku nakoupil, živnost si zřídil, již s rodinou statečně a svorně spravoval, takže si ho všichni lidé vážili. Tu staršímu závist ani prospati nedala. I umínil si jíti také na skleněný vrch. Čo sa bratrovi zvedlo, môže sa zviesť i mne, mínil. Šel tedy. Přišel také na skleněný vrch, kde ta vatra hoří, a hned se začal k těm 12, co dokola seděli, přihovárať. Dobrý ľudia, dajte sa mi chudobnému, pekne vás prosím, pri tom vašom ohni zohria, lebo ma zima celkom zrobila, takže nevládzem sebou hýbať. Tu mu odpoví jeden z 12. Synok, ty si sa v šťastnú hodinu narodil, máš bohatstva dosť, ale si skúpi, zlý človek. Před námi lúhať nesmieš. A že si preca lúhal, za to ťa trest náš neminie. Ohromen leknutím zústal boháč mezi 12 státi. Bál se jen jediného slova promluviti. Těch 12 začalo zase místa přeměňovat. Jeden vstal, sedl na místo druhého, ten na místo třetího a tak to šlo, až se vypořádali všichni a každý zase na svém místě seděl. Tu se zdvihne opět uprostřed ohně onen stařec s šedivou bradou a k boháči se obraceje pravýmu. Zle sa vodí ľuďom zlým, tvoj brat je člověk dobrý. Preto som ho požehnal, ty si člověk zlý. Preto trestu mojemu neujdeš. Po těch slovech se těch 12 zdvihlo, jeden boháče chytil, udeřil a podal druhému. Ten udělal též tak, podal třetímu a tak to v kole šlo, až ten poslední podal ho starci a ten s ním v ohni zmizel. Druhý den hledali v dědině boháče, ale nikdo ho více nespatřil. Mladší bratr tušil, kam se asi mohl dít, ale mlčel o tom, jako němý.